Ahoj, vítejte u mého dnešního videa s receptem na květákové hody. Budeme potřebovat jednu menší cibuli, kterou si pokrájíme na kostičky. (15 ml řepkového oleje, třetinu uvařeného květáku, 50 g uzeného tofu a 100 g česnekového, 20 g bulguru, který si uvaříme v horké osloné vodě, půlku čajové lžičky hrašky, koření grilovaná zelenina a himalajská sůl. Dále stroužek česneku a naposled pár šedých rajčátek. Na rozpáleném oleji si osmahneme cibulku do zlatova. Poté přidáme tofu nakrájené na obdélníčky, na kostičky. Až nám všechno hezky zhnědne, přidáme nakrájený květák. Všechno dochutíme hraškou, grilovacím kořením na zeleninu a himalajskou solí. Podáváme s bulgurem a pokrájenými šedé rajčátky. Dobrou chuť!